Dneska se koukneme na epickou bitvu Titanu z Godzilla proti Biollante. Děkuju kanálu Shin Creations za tohle úžasný video. OK, máme tady nějakou krajinu. Vypadá to tady dost spustošeně. A už vím proč, protože tam chodí Godzilla. Všude jde Godzilla, tak je to naprosto zdemolovaný. A ona jde spát, OK. Pod sopkou. Takový ideální prostředí na to si jít lehnout. A najednou slyší nějaký zvuk a... Co to je? A ze země vykoukne nějaká ruka, nějaký chapadlo? OK, co to je za monstrum, že se skrývá pod zemí lidi? To jako je nějaká kytka? Nebo nějaký brouk, co je pod zemí a ta Godzilla bude jako bojovat s broukem? Tohle je zvláštní, to jsem ještě neviděl. Každopádně Godzilla asi proti nějaké rostlince musí vyhrát. Přece rostlina neporazí Godzillu, to je snad jasný. Ale třeba se pletem, uvidíme. To je nějaký chapadlo prostě hnusný. Nevím co to je za chapadlo, že prostě takhle vykouklo ze země. Godzilla po něm střelila Atomic Breath a chapadlo zmizelo, lidi. Tohle to byla rychlá škola, jak se říká. What? Tam jsou dokonce i nějaký kousadla, nějaký zuby, tak tohle už nevypadá zas tak v klidu jako předtím. Co to jako je, že takhle ze země prostě vykukujou zuby? To se tu Godzillu snaží zabít, nebo o co se snaží? Co to je jako za monstrum? Nějaká podzemní chobotnice? Vůbec nechápu, na co se díváme. Uvidíme, jak tohle bude pokračovat. Jak na to Godzilla úplně dupla. Teď jsem slyšel nějaký zakřičení. A co to jako má být? Co to je? Godzilla se nabíjí Atomic Breathem a střílí do země? Proč do země? I když já to chápu, ona se asi snaží najít to monstrum, co je pod zemí a zasáhnout to Atomic Breathem ještě když je pod zemí, dřív než vyleze, aby ho asi vystrnadila ven? Jo, to mi docela dává smysl, takhle to asi bude. Ale těžko říct, jestli ho trefí, jako je to docela malá šance. I když já nevím, jak je velký. Uvidíme, tohle to bylo... Tohle bylo chytrý od Godzilla, to bylo chytrý... Co to je za oči? Co to je za monstrum, lidi? Tohle vypadá jak nějaká velká Godzilla, zelená, ale má ještě chapadla navíc. Klasická Godzilla žádný chapadla nemá. Tak tohle bude mít Godzilla asi hodně těžký, lidi. Jakože tohle monstrum vidím poprvé v životě a musím říct, že vypadá fakt extrémně nechutně a extrémně nebezpečně. Uvidíme, kdo vyhraje, lidi. Jako, nevím. OK, Godzilla řve. Ty chapadla už jdou po ní. Jak ji zhodili na zem? Chudá Godzilla, snaž se, ne? Neříkejte mi, že tohle Godzilla prohraje, lidi. Já si myslím, že Godzilla přece nemůže prohrát s nějakým zvířetem nebo monstrem, což je podzemí, to je úplný nesmysl. Ne, Godzilla, já věřím, že se Godzilla zvedne a že to vyhraje. Nemůže prohrát, já ji totiž fandím. Komu fandíte vy? Napište mi to dolů do komentářů. Godzilla, zvedej se, nedělej scény a běž bojovat, jasný? Co to je za divný Atomic Breath, lidi? Viděli jste to? To monstrum má zelený Atomic Breath, takovej květinkovej, prostě jako příroda, zatímco Godzilla má modrej Atomic Breath. To je asi spíš takovej Green Breath, nebo nevím, jak to pojmenovat, ale vypadalo to hodně přírodně, jako listy, nebo něco takového. To jsem fakt zvědavý, kdo vyhraje, protože tohle vypadá hodně vyrovnaně, lidi, hodně vyrovnaně. A já chci, aby Godzilla zvítězila, pro boha. Co má vlastně tohle monstrum za schopnosti? Ukaž něco. Vypálilo chapadlo. A to málem... Godzilla to ukousla a snědla? Tohle, kdybych byl na místě toho zvířete, toho druhého, ne Godzilla, tak by mě to trošku vyděsilo, protože Godzilla by moje chapadlo snědla jako jednohubku, lidi. I asi jednohubku, jde deal, než ona jedla to chapadlo. Tohle bylo hustý. Godzilla si umí vybudovat respekt. Ale teď zase dostalo úplně zásah do obličeje neskutečnej. To jsem trošku zakřiknul, lidi. Možná to mi tak snadný nebude, jak jsem si myslel. Pokračujem. OK. Godzilla má úplně spálený obličej, jak se na to koukám a... Co udělá teď? Jak se to monstrum dostalo za ní? Co dělá za ní? I když já si vím, jak ono možná cestovalo pod zemí, takže Godzilla to ani nezaregistrovala, že už je za ní. No tohle je taková podpásovka, to je trošku jako kdyby umělo lítat, ale když někdo letí, tak vy vidíte jako, že kde je očima, ale když je pod zemí, tak to nevidíte, tohle hodně OP. To má Godzilla extrémní nevýhodu. A teď, a má úplně obří zuby oproti té Godzilla.
to druhý monstrum zelený. To vypadá úplně jako krokodýl spojený se stromem. Jak z něj úplně rostou ty kořeny, ale ten vršek to má úplně jako krokodýl, lidi a ty zuby. Godzilla je oproti tomu roztomilej pejsek. Oproti tady tomu nechutnému stvoření. Fakt se mi vůbec nelíbí. Nevím, co je to zač, nevím. Teď máme pohled na Godzillu zepředu. Cool. A co budeš dělat, Godzilla? Rozběhla se a jde fightit. Každopádně, teď tam letí tři chapadla. O můj bože. Godzilla leží, lidi, Godzilla leží. A teď... Koukejte se, jak dostává to monstrum, jí drží pod krkem a koušejí. Godzilla je úplně bezbraná, prostě ty chapadla. Godzilla je na ně krátká a na ten speciální brev od toho druhého monstra. Děláte si ze mě srandu, že Godzilla takhle snadno dostane? To ne, tomu nevěřím, lidi. Neříkejte mi, že teď jí ukousne hlavu a Godzilla zemře, prosím, jen to ne. Ale koukejte se, úplně jí kouše hlavu a pak jí vzal za hlavu a hodil si ní. O můj bože, tak tohle bylo neskutečný, tohle bylo neskutečný, co jsme právě viděli. Vemte si, jak to muselo strašně bolet, když ji drželi jenom za ten krk a jenom za ten krk s ní hodil. Přece jenom Godzilla má strašně velký tělo, ale ten krk má docela tenkej, když to jí mohlo zlomit páteř nebo něco takového. To se už nezvedne, co? Sotva dýchá, lidi, sotva dýchá. Já se bojím, že už to nerozdýchá. A znovu s ní hodil. Děláte si srandu? To nemyslíte vážně, že ne? Počkat, ne. Neříkejte mi, že on chce vzít ten kámen a chce ho poslat přímo na Godzillu, když ten kámen je úplně obří, lidi. Tak když na tu Godzillu sjede, rozpadne se, nebo nevím, jestli se rozpadne, možná na ní zůstane, tak jí pohřbil zaživa doslova. Tohle už bude konec. Takhle to nemůže přece skončit. Godzilla, prosím, vstaň dřív, než ten kámen sjede, jinak už to nezvládneš. Prosím, prosím, že se zvedne. Rychle. Děláte si srandu, lidi, ten kámen dopadl. Počkat, to ne. O pár minut později, co se dělo? Teď už se tam ten prach začíná trošku dávat pryč a Godzilla už bude asi úplně mrtvá, lidi, a bude po ní. Podle mě teď to monstrum, to druhý, jí přijde sníst, nebo jí možná zakope ještě víc do země, nebo jí roztrhá na kousky, těžko říct, uvidíme, ale tohle už Godzilla nerozdýchá. O tom jsem přesvědčený. Ale jestli jo, tak budu rád, ale pochybuju, když jí zalehl tak velký kámen. Počkat, ona se zvedá? Ne, tomu nevěřím, že se zvedne. Lidi, nemůže se snad už zvednout. Ona se zvedla? Jak? What? Na co se to koukáme, lidi? Jak to, že se ta Godzilla proba zvedla? Já jsem myslel, že už je úplně po ní. A ona to prostě zvládla. Má můj obdiv. Tohle je hodně motivující, lidi. Vemte si, že ona už byla pohřbená a i přesto dokázala vstát a jde znova bojovat. Ale podle mě už bude tak vyčerpaná, že už nic nezvládne a padne v boji znovu. Ale rád bych se mýlil. Pokračujem. Co dělá? Ona si do ocasu zapíchne kámen, asi aby to měla jako ký a mohla tím mlátit. Teď jde vidět, jak to úplně bolí, lidi, chudák Godzilla. Ale ona je hodně namotivovaná na to jít bojovat, tak pojď. Jako ona tam úplně stojí, jako kdyby se jí předtím vůbec nic nestalo. To jsem fakt nečekal, že nabíde tolikhle energie. Já jsem čekal, že prostě se bude tak vrávorat úplně, sotva půjde, ale jde vidět, že ona je připravená jít bojovat. Je připravená si jít pro výhru. Třeba to ještě zvládne. Tohle jsem nečekal, takovýhle zvrat. Jsem hodně v šoku. Koukejte se na to, lidi. Možná to ještě zvládne a budeme se všichni radovat. Uhu, Godzilla win. Teda pokud jste nefandili tomu druhému. Ona si nabije Atomic Breath, OK. Oh. Co to bylo? Oh, tak to byl dobrý hit. Ta Godzilla se neskutečně rozjela. To jsem vůbec nečekal, že se takhle rozjede, lidi. Ona je snad plnější energie, než byla na začátku, ne? Jak je tohle možný? Koukejte se na ní. To monstrum úplně leží a hoří. To už je bez šance. Godzilla, hlavně nepřestávej a pojď bojovat. Ale ještě žije. Další Atomic Breath. O můj bože. A teď leží na zemi. Přesně takhle před chvilkou ležela Godzilla, ale ta vstala. Jo, nechápu to. Tenhle už nevstane, si myslím. Teď už Godzilla to asi dotáhne, tu výhru. Nebo ne? Uvidíme. Let's go, Godzilla. Let's go. Godzilla běží. OK, skočila na to monstrum. Nebo kde je to monstrum? Ono úplně leží a Godzilla... Ona na něj dupe, lidi. No tak teď už se určitě nezvedne. Když na vás stojí Godzilla, lidi, tak už se určitě nezvednete. Kolik má Godzilla pro boha tun? 100? 200? 300? Nevím. Ale je úplně obří a baculata. Ten už se určitě nezvedne. Koukejte se na to. To je jako ukousne hlavu, nebo co máš v plánu, kámo?
co máš v plánu? Podle mě ukousne hlavu asi. Tak Godzilla tomu druhému monstru šlápla přímo na hlavu. Vemte si, jak musí Godzilla smrdět noha a jak to musí bolet. Chudák, je mi toho druhého monstra trošku líto, lidi. Nebo nejenom trošku, docela hodně. Chudák. Ne, ono zavřelo oči, že by Godzilla vyhrála? Že by... Godzilla vyhrála! Yes, lidi, Godzilla vyhrála! Jsem mega rád, že to nakonec zvládla. Chvilkama to vypadalo tak, že už to nezvládne, ale ona prostě nabrala sílu a vyhrála. Napište mi dolů, komu jste fandili, já vám děkuji za sledování videa.